Čau, vás u videa, jsem tady ve Futurecraftu a za chvilku se připojí Eliška, moje segra, a já se tady teď zabiju a budu mít královskou korunu. Super. A máme korunu, počkej. Háčko. Jo, jsme králové, prostě. Tak jo, já jsem dal Biomes of Plenty a vygeneroval jsem se v takovémhle biomě. My tady, Eliška se na tohle koukala a mám pocit, že tady bychom se mohli ubydlet. Je tady i fialová voda taková. No tak tady budeme bydlet. No, hej, tam jsou ovečky, takže já si tady už dám waypoint, tady takhle v tomhle, kde jsem bydlel, dům. A zapneme si open to, aby jsme si mohli portovat. Neberte to jako podvod, ale... Hej, tady je to bláto, super! Z čeho si můžeme dělat potom brnění. Oh my god, tak to je super. Já vezmu takových 48 a budeme mít od začátku aspoň nějaký to brnění. A nějaký, z toho se vlastně dají dělat... Vlastně on to bude mít takovou sílu jako dřevěný meč, takže to už jako si raději udělám kamenej. Ale spíš. Tak dáme tohle tak. Okay, poslední 4. Jo, 64. A tady to dřevo spadlo, takže to se takhle rozbijeme a budeme si jaké pořádně něco dělat. Aha, takže tady to také ještě odtěžím, aby nám to tady nepřekážel. Sakro! A jsou tu pěkné takhle biomy, mně se líbí. Děláme si tady takhle už lepší, no, takový, a tohle video bude krátký, protože ho chci ještě dneska vidět. A mám do série Futurecraft. A nevím vlastně, jestli se Eliška připojí do hry. To ještě přímo nevím. Tak, když už mám tohle, tak si udělám takovýhle. A počkej, já si udělám brnění takovýhle. Boty. Prostě bláto, jsem savák, ne. Yes. Takže já se jako obleču. No. Hej, to vypadá dobře. Prostě král, ne? To je dobrý. Takže já si půjdu asi tady... Počkejte chvilku. Jsem tady. Počkej, na co hrajeme, že jo? Hej, počkat. Tak já bych si easy, protože... Hej, tady jsou nějaký prasátky, tak je sebe krumpíkem. Hej, tady ten krumpí se nějak rychle rozbíjí, takže... Budeme rychle rozbít nějaký bloky. Ale tady máme kamení už. Hej, to je dobrý. Že tady... Ježiš. Co to je? Takže. Máme 3. Hej, tady ještě uhlí, takže ho poberu. M-call, waypoint z důmu. Děláme si teda ten kamenej už. Tady ten někam už zahodíme. Tady ten zahodíme třeba sem do vody. A mně se taky líbí, že je tady ten sugarcane, takže tady bychom se mohli usadit. A jsme rovnou vedle kejvky, takže budeme moci i těžit. A to se mi líbí asi hrozně moc.
že tenhle Futurecraft je nejdřív otěžení a potom vyrábění elektroniky. Protože věci, které natěžíš, z těch potom budeš dělat to, co chceš. A musíš jich mít co nejvíc na to. Takže uhlí si teď... Hej, tam je osminium! A sakra! Oh, wow. Ne! Tak promiňte, já si takhle dám rychle peaceful. Protože tohle fakt, když dolujete, tak je to těžký. Hele, aspoň na krumpáč je to. Hej, super, kdyby to bylo ještě na meč, tak by to bylo vynikající. Tak škoda, na meč to není. Počkat, nikdy nevíme. Hej jo, máme na meč. Takže až budeme mít takovýhle zbraně, no tak to bude úžas. Počkat, mám video sitting bridge. Ne, tady jsem to tam někdo viděl. Ale tady je. Osminium. Hej, to železo, super. Tak to je dobrý. Asi jako prvnímu se budeme věnovat Tinker's Construct, ale nevím to jistě, jo. Tyjo, tady nic není, to jsou malý doly. Hele, nějaký kámen, ten vezmeme. Uhlí ještě vezmeme nějaký. Takže to budeme potřebovat. Vypálím osminium. Ne, já si myslím, že to... Počkej, ale měl bych brát všechno, co jde. Vlastně. Co je to? Jo, tin ore. Hej, tam bude hodně potřeba, mám pocit. Takže tam tin budu hodně brát. Hej, tady je ten takový. Škoda, že nemáme XP takový. Tady tam beru ještě. Co je to? A tohle taky tin orečko, ale jiný. A tohle je Galacticraft a to je Mikašstrom. Tyjo, tady je několik druhů. Hej, tady kopr ještě. Jsem nevěděl, kolik je tady druhů toho. Hej, tyjo. Já jsem rád, že máme vůbec nějaký ty obrnění. Jsem čekal, že budeme mít nějaký pořádný křápy. A za chvilku se připojíme Segra. Tak já. Ale tady je železo, takže ho beru. To je škoda, jsme ho neviděli. Jsme ho mohli pravděpodobně dřív. Hej, gole, kde se do železa? A to tin orečka musíme vzít teď hodně. Protože to bude asi, já ho beru, tenhle je asi Galacticraft. Takže to asi budeme potřebovat něco na ty rakety a takový. Takže ji vezmeme co nejvíc. Tyjo, to jsem nevěděl, že to je železo. Jako nejhlavnější teď asi si udělat ten tin hodně těžit. To je Galactic. Oh, wow. Hej, ty rostlinky beru. Se mi líbí. Aha, tak tady ten můžu vytěžit. Wow. Tak tady je bloků. Já mám toho už docela hodně. Budeme si to i nějak začneme rozstřídíme si to.
Tady je.